It's all about humanity. About humanity. Co děláš, tak jsi normální. Ty vole. Body myšlení. A budu bojovat, myslíš, jako nějak vložně aktivně? Jakože půjdeš na to... Opravdu kvůli čumilům, ty vole. Ne do ulic, ale jestli jako vložně si už proti tomu něco udělal aktivně, že no, si... tak se rozflákal debílek v autě, no, bože, no. Jsi přišel na trus hrát. Kolona kvůli čumilům, ty vole. Ne, tak jako já se... Počkej, co se spolné.
Tak ty vole, teď tam je červená. Dáme jídlo, ty vole. Drifting. Tak si děláš prdel, ty vole. Ty idiotér, ty vole. To, proč, kur... Ty kreténe, pochcanej, ty vole. No, ty idioté. Co ho znám?